som veliteľ slovenskej jednotky, ktorá sa zúčastňuje tu medzinárodného cvičenia Ebony Javelin 2018 zo Slovenskej republiky. Prišli sme 4. marca 2018. Toto cvičenie trvá do 16. marca 2018, kedy odchádzame späť do stálej dislokácie Martin, 11. mechanizmy Prápor, Slovenská republika. Čo sa týka našej techniky, využívame bojové vozidla pechoty, BVP dvojky. Máme tu taktiež dve nákladné vozidla Actis a samozrejme máme tu jedno osobné vozidlo Land Rover Soft. Toto medzinárodné cvičenie medzi armádou Českej republiky a ozbrojenými silami Slovenskej republiky je na veľmi dobrej úrovni. Nemáme jazykovú bariéru žiadnu, takže vieme sa dohodnúť a dá sa povedať, že všetko vidím bez nedostatkov a výborná spolupráca medzi obidvoma krajinami. Cvičení Ebony Javelin je cvičením 72. mechanizovaného praporu, ale podílí se na ní celá řada dalších jednotek, jako je například 143. zásobovací prapor, 312. prapor z Liberce protichemické a biologické ochrany a pak v neposlední řadě kolegové ze Slovenska, kteří přijeli, je to 1. brigáda, konkrétně teda 11. prapor 1. brigády ze Slovenska. Máme tady přibližně 100 jednotky aktivních záloh, příslušníků jednotky aktivních záloh a ti tady dostali spolu s jednou z mechanizovaných rod úkol provádět takzvaný obfor, to znamená vytváření nám tady nepřítele. K základním cílem toho cvičení je procvičovat společné úkoly například s těmi zahraničními jednotkami, jako jsou Slováci a samozřejmě i vzájemně mezi jednotkami armády, tak jak jsme se tady sešli. A hlavním úkolem je teda procvičování obranných taktik, obranné techniky. Dostat se z Přáslavic, to znamená dostat se z Moravy sem do Čech, do Karlovarského kraje, bylo velice náročné, protože té techniky bylo velice hodně, byly to 3 vlaky, jeden nakládané a vykládané. A to ještě nemluvím o jednotce, která vlastně připravovala celé cvičiště a to tábořiště, které jste mohli vidět nebo uvidíte, a kteří už přijeli vlastně téměř o týden dřív. A co se týká ještě plánování, tak není to záležitost v podstatě jednoho týdne nebo potom dvou týdnů toho konání, ale sehnat materiál, vybavit vojáky a připravit celé to zázemí trvá několik měsíců. Takže na tom pracujeme už v podstatě od roku 2017. Na rozdíl od jiných vojenských prostorů, tady nemáme možnost využít zázemí ubytoven, takže zhruba těch 700 vojáků je ubytováno v polních stanech, které jsou vyhřívané, ale samozřejmě minimálně ten první týden, když byly 15-stupňové mrazy, tak to nebylo ani pro ně snadné. Každopádně myslím si, že to zvládli velice dobře.